Slavnost těla a krve páně je výbornou příležitostí, abychom přemýšleli o tom, co se s námi vlastně děje, když Eucharistii přijímáme. Církev mluví o tom, že přijímáním Eucharistie vzrůstá naše spojení s Kristem. Tedy vstupujeme do ještě intenzivnějšího a důvěrného společenství s Kristem. A právě tím se také prohlubuje naše společenství s církví. Církev také mluví o tom, že Eucharistie prohlubuje a posiluje to, co už začíná ve křtu. Je to jakési pokračování toho, aby na nás pracovala Boží milost, aby událost Boží spásy znovu zasáhla náš život. O Eucharistii církev říká, že uchovává a rozmnožuje milost přijatou ve křtu a dává jí růst. Já rád říkám rodičům, když je připravují na křest jejich malého dítěte, že křest to je jako zasadit semínko do květináče. Jenže ono to nestačí. Aby z toho semínka něco vyrostlo a aby to semínko jedno mohlo přinést nějaké plody, je třeba se o něj starat. Je třeba jej zalévat. A právě touto životodárnou vláhou našeho života je přijímání Eucharistie. Tridentský koncil mluví o tom, že Eucharistií máme být vysvobozováni z každodenních hříchů a chráněni hříchů smrtelných. Tedy tehdy, když se setkáváme s Ježíšem, když přijímáme Eucharistii, tak jsou nám odpouštěny naše všední hříchy. A zároveň to společenství s Kristem je jakási prevence, abychom si uvědomili, že nechceme hřešit, že chceme udělat všechno proto, aby naše společenství s Kristem se ještě více utužovalo a rostlo. Moc se mi líbí to, co stojí v článku 1394 v Katechismu katolické církve. Mluví se o tom, že Eucharistie posiluje lásku, která má v každodenním životě sklon slábnout. A najednou už je jasné, že potřebujeme Eucharistii přijímat. Tak často, jak je to možné. Potřebujeme Eucharistii přijímat každý den právě proto, aby naše láska nevychladla. Potřebujeme přijímat Krista. Potřebujeme se setkávat s tou láskou nejvyšší, nejryzejší, s láskou, která se vydává, s láskou, která je naprosto boží. Aby ta naše láska nevychladla v každodenním životě a v těch obtížích, které nám každodenní život přináší. Latinsky bychom mohli říci, že přijímání Eucharistie nás a málo retra himur, že nás odvrací od zla, upevňuje nás v dobrém, confortamur in bono, dává nám růst ve ctnosti a v milosti. Jedna z těch nejkrásnějších formulací, která opět pochází z katechismu, ale já mám za to, že se háš ke svatému Tomáši Akvinskému, tak je tahle ta věta, kde se říká, že přijímání Eucharistie působí v duchovním životě ty účinky, které hmotná strava působí v životě těla. Tak jako musíme dobře a zdravě a pravidelně jíst, abychom byli silní, abychom byli svěží, vitální a zdraví, tak také potřebujeme přijímat Krista, aby náš duchovní život byl silný, vroucný, opravdový. Eucharistie nás podpírá, podporuje, živí a udržuje při životě. Dává nám růst, povznáší nás. Také bychom mohli mluvit o tom, že přijímání Eucharistie nás uzdravuje, obnovuje, že nás dokonce osvěžuje, že nás znovu připravuje, abychom mohli plnit Boží vůli. Přináší nám potěšení, radost a také požitek. To všechno můžeme zakusit tehdy, když přijímáme Krista v Eucharistii. A tak kéž nám dnešní slavnost těla a krve páně pomůže znovu dobře a ještě lépe prožívat ty nejcennější okamžiky našeho života. Ty okamžiky, kdy se setkáváme s Kristem samotným a můžeme se radovat z jeho blízkosti.